Já vám nemám tyhle lidi rád, co se nechtějí a neumí smát. Řekněte mi, má to smysl, takhle si kaponit mysl. Vždyť si člověk může brát příklad ze zvířat. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás jménem nadace Jana a Medy Mládkový přivítal na tomto slavnostním večeru, kdy otevíráme Werichovu vilu. Dejme tomu stonožka, co má práce s obouváním, když se oběda dočká, začne se zouváním. Na každou totiž nožku má ponožku a v botě vložku a stačí bata trošku pro šoupenohošku. Plní se velký sen paní Medy Mládkové, která 14 let usilovala o to, aby Werichovu vilu získala do správy a otevřela ji pro vás. Jsem ráda, že jsem tady mezi váma. Je pro mě velkou ctí, že jsem patronka Werichovy vily. Díky paní Medě, protože paní Hrabenka je blízká kamarádka paní Medy, jo. A jednou takhle seděli na nádvoří v restauraci a Meda říká, no potřebuji nějakou patronku, koho pověříme? Nechceš dělat patronku, Matildo? A tak to bylo rozhodnuto, přátelé. Ta snad má právo mít zoufalství vlohy, co to jen musí být, když ji rozbolej nohy. Mám vztek víc než trošku, že bez práce mám jenom hlad. Mm-hmm.